Vítejte u videonávodu na hru Česko Junior. Jedná se o rodinnou vědomostní hru pro 2 až 6 hráčů. Jedna partie zabere zhruba 3 čtvrtě hodiny od 10 let a výše. Vaším cílem bude správně odpovídat na otázky a sesbírat žetony od každé kategorie. Pojďte na přípravu hry. Pokud budete hrát základní variantu hry, použijte herní plán s bolíčkem Otázka pro finalistu. Zamíchejte karty s otázkami a položte je na jejich místo na herním plánu. Poblíž herního plánu umístěte žetony za správné odpovědi. Každý hráč si vybere jednu figurku, za kterou bude hrát, a tu umístí na libovolné rohové pole na herním plánu. Začínat bude ten hráč, kterému se podaří hodit nejnižší číslo na kostce. Tímto máme přípravu hry hotovou. Cílem hry bude chodit po herním plánu pomocí kostek, odpovídat na jednotlivé kategorie, přičemž za každou správnou odpověď dostane hráč tento žeton. Jakmile bude mít některý z hráčů všechny 4 žetony, postoupí do kruhu prostřed, kde dostane finálovou otázku a poté, co ji odpoví správně, vyhrál. Ten hráč, který je na tahu, vezme kostku a může se posunout libovolným směrem o přesně ten počet polí, které padly na kostce. Poté jiný hráč vezme kartu ze spodu balíčku a podle toho, na jakém políčku, na jaké kategorii tento daný hráč skončil, tak mu přečte příslušnou otázku. Pokud hráč odpoví na otázku správně, získá příslušný žeton do své zásoby. Karta se odstraní na odkládací hromádku. Pokud by hráč neodpověděl nebo odpoví špatně, jeho tah končí a hraje další hráč v pořadí. Pokud by se stalo, že hráč tento žeton již má, ale odpoví správně, může házet kostkou znova a může se pokusit získat další žetonek. Pokud hráč ve svém tahu skončí na rohovém poli, může si sám vybrat libovolně, na které políčko se přesune. V tu chvíli mu jiný hráč přečte otázku z této kategorie. Jakmile se některému hráči podaří pomocí správné odpovědi získat poslední žeton do sbírky, jeho figurka se přesune do středového pole a v dalším kole mu ostatní hráči budou otázku vybírat. Pokud by na vybranou otázku odpověděl správně, okamžitě vyhrává. Pokud správně neodpoví, v dalším kole to zkusí znovu. Na druhé straně herního plánu se nachází slepá mapa České republiky. Když se podíváte na vítězné žetonky, tak z druhé strany najdete různé kulturní a přírodní památky. Vaším cílem je správně tyto památky nebo města umístit na herní plán tam, kam patří. Správné odpovědi potom najdete v pravidlech. Vzhledem k tomu, že pravidla neříkají, jestli tuto hru hrajete proti sobě nebo spolu, je to už potom čistě na vás. Klidně můžete nad tím sedět všichni dohromady, nebo se můžete třeba střídat. Jeden hráč si vždycky vybere nějaký žeton a zkusí ho umístit. Pokud chcete to hrát ještě těžší, můžou hráči klidně losovat. To už je čistě na vás. Projeli jsme pravidla hry Česko Junior. Kdybyste ke hře měli nějaké dotazy, tak nám klidně napište, my se vám ozveme. Dejte nám like nebo odběr a příště zase na viděnou.